Takže čau, mé jméno je Ondra Vlček a já vás vítám u dalšího videa. Jistě si určitě někteří z vás všimli, že sedím trošku jinak, než sedím normálně, ale snažím se tak trochu experimentovat a dělám nové pozadí. Takže pokud by vám tohle pozadí, jak to teď za mnou vypadá, nevadilo a líbilo by se vám, napište mi to dolů do komentářů. Děkuju. Po opravdu dlouhé době, tou opravdu dlouhou dobou, myslím asi měsíc a něco, jsem tady s dalším videem. Prank na fake youtubera. Už jsem dělal dva pranky na fakey Ondry Vlčka, což jsem já, na Hogiho, na Koviho, na Menta a na Aničku Šulcovou. Dneska je na řadě Buxtrix. Pokud neznáte Buxtrixe, je to kluk, který se jmenuje Štěpán Buchta a natáčí dvě videa denně. Převážně let's playového charakteru, občas udělá nějakou reakci a ano, občas chodí i ven a udělal nějaké ty vlogy. Jelikož za poslední rok, za rok 2017, jeho popularita neskutečně vzrostla a nyní má už více než 550 tisíc odběratelů, tak jsem se rozhodl udělat prank na něho. A mimochodem i vy jste si to v komentářích hodně přáli. Pokud to nevíte, u všech videí, které jsem z této série dělal, je minimálně 7000 lajků. Takže pokud tady dáte nějaký podobný počet, vůbec bych se nezlobil. Pokud vás tahle série stále baví, určitě mi dolů do komentářů pište další youtubery, české nebo slovenské, na které bych mohl udělat tento prank. Mě to totiž opravdu, ale opravdu baví, jak jsou ti lidi neschopní a naivní. Pokud nemáš odběr na mém kanále, určitě mi ho dej, budu za to velice rád a my už se vrháme na dnešní video. Vy všichni si asi myslíte, že je to strašná sranda, že je to strašně jednoduché odhalovat tyto fake účty. Ale věřte mi, že opravdu není. To, co vidíte vy ve videu, je to, co se mi z velké části povedlo. Ale to, že jsem psal dalším třeba 20 fejkům, které mi neodepsali, to vy už nevidíte. A u Buxtrixe to byl speciálně těžký případ, protože jsem psal asi 26 fejkům a nikdo z nich mi neodepsal. Někteří mi jenom přijali zprávu, někteří to jenom zobrazili, ale odepsal mi jenom jeden a konečně můžu tohle video s klidem udělat, protože s ním proběhla celkem žhavá diskuze. Ostatně jako s každým fejkem, který jsem zatím dělal. Myslím si, že už to nebudu dále obkecávat a vrhneme se společně na to. Mimochodem akce, kterou budu pořádat, první odkaz dole v popisku. Myslím si, že to, že Buxtrix se ve skutečném světě jmenuje Štěpán Buchta, spousta z vás neví a spoustu z vás to momentálně rozesmálo. Jak jinak. Hledal jsem na Facebooku Štěpány Buchty, to zní opravdu vtipně, kteří mají fotku Buxtrixe. A mimochodem tenhle, který mi i odepsal, má tu fotku, kterou má i ten skutečný Bux. Takže se snaží hodně napodobit. Jdeme na to. Bohužel s těma fejkama se nedá vymyslet nic zvláštního, nic světoborného. Tak jako vždy jsem napsal otázku: ahoj Buxy, tohle je tvůj pravý Facebook účet? I když víme, že nic jiného než odpověď typu ano je, nás nečeká. Na to mi teda odepsal: ahoj, ano, proč se na to ptáš? První nedostatek, který opět vidím a bude se trochu týkat gramatiky a pravopisu, je v tom, že píše bez háčku a čárek. Dobře, už jsem v několika videích říkal, že mi to nevadí. Co mě ovšem štve víc, je to, že píše bez čárek přímo ve větách. Na to se nemůžu koukat, ale dobře, pro vás to udělám a už to v tomhle videu nebudu zmiňovat. Ze začátku se vždycky snažím být milý, ale to vy asi víte, tak jsem napsal. Tak to je úžasné, protože ty jsi takhle první youtuber, který mi odepsal. Jo, určitě už mi neodepsalo asi milion fejků, ne, Buxy, ty jsi první, Štěpánku. Ale Bux to touhle odpovědi opravdu zabil, tak to je opravdu výhra, potřebuješ něco. Ten má takovéto ego trošku dolů, takže si myslí, že i když ti youtuber odepíše, tak to není nic světoborného, není to nic zvláštního, co bys měl nějakým způsobem oslavovat. Ano, na jednu stranu má pravdu, ale to těm dětem, které nás youtubery sledujou, nějak nevysvětlíš. Samozřejmě nic proti vám, kteří nás sledujete, my si vás neskutečně vážíme a víme, že pro vás hodně znamená, když vám například odepíšeme, uděláme fotku s věnováním, nahrajeme hlasovou zprávu nebo cokoliv podobného. Takže že bych to bral nějak tak, že nás to obtěžuje, teda aspoň když mluvím za sebe, opravdu ne, neskutečně nás to těší. No, rád bych využil toho, že si odepsal a měl bych na tebe pár otázek. Mohl bych? Tam se tak pěkně a mile kvůli tomu, že vím, že ti youtubeři většinou čas prostě nemají. A jak už jsem říkal před chvilkou, znám to sám od sebe, protože denně mi na Facebook přijde 100 až 200 nových zpráv a někdy to opravdu není moc příjemné, ale co se dá dělat? Snažím se odpovídat na co se dá
ale opravdu nedá se to stíhat. Hele kamaráde, natáčím dvě videa za den, myslíš, že mám časy psát s někým takhle? Tenhle člověk se s tím vůbec, jak to říct slušně, neštve, ale vůbec ne. Tento má úplně v paži. Ano, pak dělá dvě videa a k tomu právě následovala další moje otázka. Ne, vůbec bych si nedovolil si myslet, že máš nějak čas, ale zkusil jsem štěstí a odepsal si. Déle než 5 minut tě určitě nezdržím. Dobře, ta otázka bude následovat až za chvilku, omlouvám se. Trošku jsem se unáhlil. Ale abych se k téhle zprávě, co jsem napsal, trošku vyjádřil. Já si myslím, že když už si mi odepsal, tak těch 5 minut svého života bys mi mohl věnovat, ne? Teda aspoň já, když už někomu odepíšu na nějakou pěknou zprávičku, si s ním trošku popíšu. Všichni, kterým jsem odepsal, by to mohli asi potvrdit. Za druhé samozřejmě vím, že jsi fake a že jsi nějaké dítě, které má opět zapotřebí tohle dělat. Takže myslím si, že tvůj život je natolik zajímavý, že si se mnou chvilku popíšeš. A myslím si, že velmi rád. Ale je takový trochu drzý, každopádně nevadí mi to, napsal, no tak se ptej ty hlavo, ale rychle, nemám na to čas. Ano, to už jsem pochopil, děláš 2 videa denně, věnuješ tomu třeba 10-12 hodin, myslím, že tolik říkal Buckstrix, že tomu opravdu každý den věnuje. Což se vůbec nedivím, i když má nějaké střihače, nějaké ostatní lidi, kteří mu s tím pomáhají. Není to vůbec jednoduché a nemyslete si, že práce youtubera je časově nenáročná. Hlavo, protože to, jak mi napsal hlavo, mě celkem dost zaujalo, zarazilo. Jsem se chtěl zeptat právě, jak to zvládáš, natáčet 2 videa denně, jak moc je to časově náročné a tak dál. Samozřejmě, jak říkám, už jsem to od něho slyšel, říkal to v nějakém videu, upřímně opravdu si teď nespomenu ve kterém, ale zajímalo mě, co tenhle fake vymyslí a co nám napíše. A nestačil jsem se divit svým vlastním očím. Natáčím si to sám a mám své střihače, tady jsem si řekl dobře, to by mohlo být celkem dost reálné. Ale i tak hodně lidí si myslí, že je to lehké, s tím taky souhlasím. Ale trávím tím fakt tak 2 až 3 hodiny denně. Zajímavý. Osobně já, když natáčím 1 video co 2, co 3 dny, jak to vyjde, tak trávím tím videem 2 až 3 hodiny denně. Pokud beru i render a všechno okolo, tak asi kolem 4 hodin. Tenhle člověk natáčí 2 videa denně, každý den. Ne, Maxi, ty tím opravdu netrávíš 2 hodiny denně, ale dobře, nechám tě přitom. Samozřejmě neříkám, že bychom za to nebyli rádi, kdyby to bylo tak rychlé a mělo by to stejnou kvalitu, ale prostě to takhle nefunguje. Ale samozřejmě neměl jsem proti tomu nic a dále jsem směle pokračoval v našem krásně rozvinutém chatu. Aha, tak já jsem si myslel, že to teda je na déle než na 3 hodiny denně. S takovým tím poloprovokativním smajlíčkem jsem to krásně zakončil. A on mi na to odepsal, když dělám reakci na Reddit, reakci, nevím proč si tam napsal 2x reakci, ale nechám to být, tak to trvá i maximálně 3,5 hodiny. Wow, tak ta půl hodina navíc, ta tam teďka udělala úplný nepořádek, to ti řeknu teda upřímně ze svého srdíčka. Aha, tak to jo, děkuji za odpověď. Můžu mít ještě jeden dotaz a tady přišlo to, že jsem se chtěl právě zeptat, jestli by mi mohl opět nějak dokázat, že to je opravdu on. Pravý Štěpán Buchta, pravý Buckstrix, chcete-li. A jestli by mi mohl poslat například nějakou fotku s věnováním, nebo rozumíte, cokoliv, co by mi dokázalo, že není fake. Ale on už předem věděl a řekl jsem si, tyjo, on buď sleduje moje videa, anebo mu už napsalo více lidí, takže se zachoval tak, jak se zachoval. Hlavně se neptej, zdali jsem fake, na to jsem už alergický. Upřímně, jak mi to napsal, tak jsem se zasmál, protože jsem věděl, že ta otázka ode mě stejně následovat bude. Právě že jak jsem tě hledal, tak na mě na Facebooku vyskočilo hodně podobných profilů, není se čemu divit, takže promiň, ale opravdu se na tohle musím zeptat. Nejsi náhodou fake? A myslím si, že jsem se na to opravdu ptát neměl, protože to, co napsal teď, bude neskutečně velká cenzura. Děláš to schválně, že se mě ptáš na takové... Říkám, že nejsem. Vy jste asi skoro nic neslyšeli, jenom pár slovíček, pokud jsem to nezacenzuroval úplně celé, ale myslím si, že si to tak dokážete trošku domyslet. Za prvé, tenhle kanál je family friendly a za druhé, neměl bych spoplatněné tohle video, takže se omlouvám. Promiň, opravdu jsem tě nechtěl tímhle nějak naštvat. Promiň, asi jsem se neměl ptát. Protože tak, jak na mě vystartoval, na mě nevystartovala ani moje
přítelkyně. Ano, i já jsem měl přítelkyni. A to je opravdu co říct. Ne, to ses fakt neměl. Asi myslel, že jsem se fakt neměl ptát. Ale to jsem sám uznal. Tak jsem napsal další, celkem troufalou otázku. Ale i přesto všechno bych chtěl od tebe nějak dokázat, že to jsi skutečně ty. Můžeš mi poslat třeba hlasovou zprávu? A jakmile jsem viděl, že mi tu pětisekundovou, ano, pětisekundovou hlasovou zprávu opravdu poslal, nestačil jsem se divit, ale to jsem ještě nevěděl, co je v ní. Teď si ji tady společně pustíme. Ano, přesně tak, v té hlasové zprávě není vůbec nic. Ondra byl opět naivní a teď si myslel, že ten Bugs mu fakt poslal hlasovou zprávu, ve které by ho například pozdravil. Ale ne, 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 Ondrášku, ty v tomhle naivním světě nežiješ. Nebo žiješ, ty nežiješ v tom reálném, tak jsem to chtěl říct. Dobře, ale vždyť v té hlasovce si nic neřekl. A tento kluk je velice vtipný a drzý a odepsal, neříkal si, co tam mám říct, prachante, tak si nestěžuj. Ano, svým způsobem máš pravdu, neříkal jsem, že mi tam máš něco říct. Ale jak jsem napsal v další zprávě, tak mohl bys tam říct třeba ahoj Ondro, protože když od tebe čekám hlasovou zprávu, tak čekám, že tam bude třeba pozdrav. Nebo svůj pozdrav bys mohl říct, jako ahoj, já jsem Bugstrix, nebo cokoliv na tenhle způsob, abych věděl, že to jsi skutečně ty. Ale tady se Bugs trošku nervnul a napsal nám nemohl a přestaň mě už otravovat tímhle stylem. Sice jsem upřímně nechápal, jaký styl má na mysli, ale raději jsem to nechal tak. Řekl jsem si, třeba na něho zapůsobí tohle, že budu tak trošku hnusný a nevrlý. Napsal jsem, takže si fake, jako každý jiný. Tak se měj pěkně. Ahoj. A předpokládal jsem, že mi buď napíše měj se, nebo běž do prdele, nebo něco takového. Ale ne, on odepsal úplně v jiném stylu. Ne, promiň, já fakt nejsem fake, já ti pošlu fotku jako důkaz, jo? Když se mi takhle nabídnul sám, tak jsem si říkal, dobře, tohle přece nemůžu odmítnout. Jako vždy jsem napsal, dobře, děkuji, pošli. A stejně jsem na 90% čekal, že mi pošle něco, jako nějakou fotku z Google, kde bude zase připsáno pouze moje jméno. Myslíte, že jsem se mýlil? Došla mi tahle fotka, vůbec nevím, co to je za fotku. Je to nějaká z Google, jenom tam dopsal pro Ondra, vůbec nevím, proč to Ondra je malým a proč je tam pro Ondra a ne pro Ondru, ale jak říkám, v tomhle díle už se gramatikou a pravopisem zabývat asi nebudu. Ještě k tomu dopsal, tady máš, teď focená. Co k tomu mám říct, opět jsem si vylil srdíčko a pánovi jsem napsal, jak je to špatné dělat tyhle fake účty. Ale myslím si, že tyhle poučení na závěr stejně nikoho nezajímají, protože stejně ty fejky budete pořád dělat, abych já měl co točit. Ano, na jednu stranu je to chyba moje, že vlastně tyhle videa točím a vy někteří, vy fanoušci, děláte tyhle fejky, abyste se za každou cenu nějakým způsobem dostali do videa. Ano, chápu vás. To si ze mě děláš srandu, myslel jsem, že budeš aspoň originální fejk. Zklamal si mě. Tímhle mi opravdu dokazuješ, že jsi pravý? Protože, jak říkám, co jiného jsem na to měl napsat. Aspoň cením to, že v následující zprávě se nám přiznal. Promiň, přiznávám. Je? Asi přiznávám se, zase nevím, co tím chtěl říct. A toto je fake Bugse. Ano, to mi došlo. Napsal jsem, dobře, tak to mi prosím vysvětli, proč to děláš, co z toho máš. A otázku, teda odpověď, kterou mi odepsal, jsem opravdu nečekal. Já se tomu opravdu nechci smát nebo mít na to jakýkoliv jiný názor, ale připadá mi to opravdu smutné. Je mi 11 a kamarádi mě nebaví a nebaví se mnou. Tak se nudím a dělám fejky s měkkými na všechny youtubery. Upřímně lidi, co byste na tohle jako řekli vy? Mně připadá, že v 11 by měl dělat úplně jiné věci, než sedět za Facebookem a bavit se tím, že dělá fake na youtubera. Tak se zkus zabavit něčím jiným, než tímhle. Tohle moc zábavný většině lidem nepřijde. Ale měj se dobře. Samozřejmě nebudu hnusný a popřeju mu všechno nejlepší do života, ale jak říkám, nepřijde mi to vůbec, ale vůbec adekvátní k tomu, kolik mu je let a vlastně tady ani nejde o věk, ale sakra, už v 11 se chovat takhle,
co bude dělat ve 20 ten člověk. Doufám, že se z té puberty, kterou vlastně ještě v 11 ani mít nemůže, hodně brzo dostane a nebude jak já. Takový zaseklý puberťáček ve 20 letech. Jak by bohužel potvrdilo hodně mojich kamarádů. Jo, dobře, uvědomil jsem si, že žádné taky nemám. Ještě mi odepsal, děkuju za radu a ahoj, rád tě sleduju na YouTube. Takže pak mi došlo, že mě z YouTube zná a opravdu jenom chtěl být ve videu. Napsal jsem, jo, děkuju. A příště nebuď aspoň tak sprostý, protože jestli je mu fakt 11 a napsal to, co tam nahoře napsal, já bych vám opravdu přál to slyšet, ale jelikož vím, že mě sledují děti a jak říkám na druhou stranu, YouTube by mi to nespeněžnil, tak si nemůžu tyhle vulgarizmy dát do éteru. Ale možná jsem přece jen trochu pomohl dobré věci, protože mi napsal, jo, nebudu, ahoj. Takže sprostý asi už tak moc nebude. A poučení pro tenhle díl? Tak dlouho se zakládá fake youtubera, než ho vlček odhalí. Takže jo, tohle bude už konec videa, já doufám, že se vám to líbilo. Jak říkám, jestli chcete další podobné video, do komentáře pište další české nebo slovenské youtubery, které bych se měl pokusit odhalit. Pokud se vám video líbilo, dejte mi like, pokud se vám nelíbilo, tak mi samozřejmě dejte dislike. Pokud se vám video líbilo hodně, můžete ho sdílet například na Facebook, pokud ho máte, na zeď mezi své ostatní kamarády. Pokud jste tady noví, anebo mě ještě prostě neodebíráte, dejte ten odběr, já budu velice rád za každého z vás. Už se pomalu, ale jistě blížíme k další 10 000 hranici, tentokrát už 130 000. S váma tady seděl dneska Ondra Vlček, dvojitý Bugs, rovná se tvořitel 4 videí denně. A u dalšího videa zase ahoj.